over, almost over. Yeah. And this is a series of thematical meetings for PhD students. And the main idea is to connect PhD students or students from South Bohemian University, and they can network and discuss together. Zdravíme všechny nadšence. Dnešní kávičkový networking je skoro za náma. Poslední diskutující tady poblíž nás ještě probírají poslední otázky. Počasí se nám povedlo a budeme se na vás těšit zase za měsíc. OK, Matěj, ty jsi se účastnil kávičkového prvního kávičkového networkingu. Jaký jsou tvé dojmy? Líbila se mi ta, dozvíš se zajímavé informace toho příběhu vlastně Julie, která nám vyprávěla, kde byla a jak si na to sehnala třeba granty a jak vlastně probíhalo i navazování těch kontaktů s jejím budoucím školitelem, což je zajímavý, jak to vlastně ve skutečnosti probíhá, to se normálně nedozvíš asi.